Vybude, ty jsi nějaký v poslední době dvorní nahrávací střelec, dneska dvě přihrávky a mohl si rád v závěru prvního poločasu taky ještě gol, takže jsi to mohl korunovat, takže forma jako zvon, ne? Tak já jsem spokojený, daří se mi herně a musím říct, že předvádíme dle mých očí jako pěkný fotbal a hlavně ta první půle nám velice vyšla a snažíme se hrát kombinačně, což svědčí prostě nám vpředu i prostě celému mužstvu, takže já jsem spokojený. Ten druhý půli Jablonec se zlepšil natolik, nebo vy třeba jste možná přepískli ten začátek, že už jste toho měli plný zuby, nebo jak to bylo, druhý půl oni vyrovnali? Tak je fakt, že ta druhá půle byla vyrovnaná, byl to fotbal vlastně vyrovnaný na obě strany v té druhé půli a to si musíme šáhnout do svědomí, no určitě nám docházely síly, ale Jablonec hrál taky pohár, takže jsme na tom byli stejně a samozřejmě nedá se udržet takový tempo, co jsme začali tu první půli, to prostě ta změna rytmu hry musí přijít zákonitě, ale zase občas na to tempo musíte dostat zpátky, že? A to se nám v druhý půli až tak nepodařilo, takže zaplat pán Bůh, že jsme udrželi vedení 2-1. Nebude by to tím největší soupeř z těch 4 zápasů? Tak musím říct, že jo, že Jablonec má vysokou kvalitu a já ho pasuju prostě na pohárové příčky, takže pro nás nejtěžší soupeř momentálně. Jak moc jejich výkon podle vás poznamená ta početná absence, když je to 5-6 hráčů zraněných? Já nevím, jestli 5-6 hráčů, no tak jako je to, prostě pokud chcete hrát v Evropě poháry, tak je to o šířce kádru a prostě kondiční přípravě, no a my v podstatě jsme to odehráli, řekněme, v nějakých 12-13 lidech zatím a síla nám taky docházejí, ale prostě o tom je fotbal. Já už měl i lepší formu, takže ne, jako samozřejmě dneska mi to vyšlo a musím se k tomu prostě přiblížit zase ty další zápasy, měli to zlepšit a já určitě neusnu na Vavřínech, já vím, že prostě fotbal je o tom, že jeden, dva zápasy nevyjdou a jste z kola ven, takže tohle je fotbal. Dvě přihrávky, jak moc vás mrzela ta neproměněná šance? Tak já mrzela. Já kdybych k tomu měl trošku blíž, tak bych ten balón mohl usměrnit a já jsem šel do skluzu a trefil jsem ho špičkou, takže chybělo mi takových 2-5 cm k tomu, abych ten míč mohl usměrnit, takže šance to byla možná z pohledu tribuny, ale já jsem k tomu měl trošku daleko, jak víc než bych si přál. Při tom druhém gólu jste taky to vypadalo, že byste mohl zakončit, pak Tak já jsem viděl, jablonecký fotbalisti se hnali do brány a já jsem viděl nabíjajícího Marka Matějovského a snažil jsem se mu to tam dát a on si říkal na Lea, protože Leo to ještě mohl zpracovat a myslím si, že z naší strany to byla polená akce. Ta patička před prvním gólem. Tak já jsem viděl, jak mi to jde na pravou nohu a už jsem viděl, že to udělám, tak jsem rád, že to vyšlo. Tak samozřejmě já se koukám, zajímají mě výsledky, to byl hal, že ne, ale liga je dlouhá, je teprve druhé kolo a samozřejmě pro nás dobře, vstoupili jsme velice dobře do ligy, nesmíme prostě teďka zaváhat a pokračovat v těchto výkonech a věřím prostě, že si vypracujeme dostatečný náskok. Co říkáte ty společnosti na špičce těch 6 bodových týmů Hradec, Příbram, Bohemka? Tak já bych to zatím nepřeceňoval, je to taky o losu, že já prostě já budu nějak částečně hodnotit po půlce sezóny a uvidíme prostě, jak na tom týmy budou po půlce sezóny.